Tomáš Pacina je zpátky v České republice. Opět přivezl spoustu nových informací a poznatků. 26 let je v zámoří trenérem dovedností a před letošní sezónou se kolem něj u nás sformovala česká skupina skills coachů, kteří jsou stále víc vidět a šíří kolem sebe věci, na které se u nás dlouho zapomínalo. Teď jsme měli asi 3 nebo 4 trenéry u různých reprezentací, včetně reprezentace žen, Ačka, myslím 18, 17, a to je největší radost, když vaši svěřenci pracují s reprezentací na nejvyšší úrovni. Tomáš Pacina během své další návštěvy má opět nabitý program. Na začátku se účastní kempu výběru VTM. V Liberci se pod jeho vedením pracovalo na zlepšení forehandu. To znamená zrychlovat zápas, zrychlovat hru. Hráči často míchají moc s pukem a tím pádem zpomalují hru. A šlo teda všechny cvičení, asi měli 10 cvičení na to, aby si to dali co nejdřív na forehand, aby se naučili bruslit s forehandem a prostě tím i mít lepší klamání hry. Já bych tohle třeba mohl používat. Mám jsem tady na forehandu. Teďka najednou vidím, že mám hráče, teďka si to stáhnu a jdu pozadu. Dnešní trénink vlastně jsme pracovali na forehandové straně, vedení puku s forehandem, práce spodní ruky a jak bylo vidět, hráči s některými cvičeními se poradili líp, s některými hůř, co třeba jsme konkrétně, ty věci, co dělali úplně poprvé, tak bylo vidět, že budou potřebovat ještě trochu vypilovat, ale věřím tomu, že máme tak pracovité hráče, že když přejedeme příště, tak už to zase bude o stupínek lepší. Projekt českých skills coachů začal před letošní sezónou. V čem se tedy udělal největší pokrok? Největší pokrok je v tom přístupu k těm skills. Když jsme tady byli, začínali v srpnu, tak hráči byli trošku nervózní, nevěděli co, jak, proč. Teď chápou souvislosti, proč to, jak se to užívá v zápasech. Vidí to v NHL, vidí to v extralize. A chápou, že bez vynikajících individuálních dovedností se prostě nikam nedostanou. To znamená, že ten jejich přístup k tréninku je daleko poctivější, zodpovědnější a poslouchají daleko líp. To znamená, a to je to nejdůležitější. To, kdybychom dosáhli jenom toho, že změníme přístup k tomu, jak se dělají dovednosti, tak my jsme udělali vynikající práci. Bylo vidět i na ledě, tak i ty hráče to bavilo, byli vtažený do tréninku a chtěli jsme vyzkoušet nové věci, který můžou pak použít při zápase. Další pozitivní věcí je to, že se informace a poznatky z tréninku dovedností dostávají až ke klubovým trenérům, kteří rovněž pracují na svém zlepšení. Líbí se mi i přístup těch trenérů v klubech. Přicházejí se dívat, začínají se ptát otázky a moc dobrý otázky. To znamená, že zájem je a chápeme proč. A samozřejmě to mistrovství světa juniorů taky napovědělo, co a jak, kde jsme s tím, ale jsme na dobré cestě teďka. Ale je to určitě super obohacení jak pro hráče, tak i pro nás jako pro trenéry a jsem rád, že dneska konkrétně tady byl s náma Tomáš Pacina. Opravdu je to zase i možná diskuze s trenérem, rozebrání určitých dovedností a říkáme to obohacení jak pro hráče, tak pro všechny zúčastnění trenéry. Každý skills coach, pokud chce být úspěšný, musí se neustále zlepšovat. Po praktické i teoretické stránce. Tomáš Pacina není výjimkou a pro české trenéry přivezl ze zámoří další porci novinek a materiálu. Skills coachem už jsem 26 let a neustále se učím. Učím se od hráčů, učím se od jiných trenérů a všechno nové, co jsem se teďka třeba i před 14 dníma v Portlandu naučil, tak už jsem okamžitě teďka předal dál jak hráčům, tak trenérům. A myslím si, to je jediná cesta se neustále učit, být otevřen k novým poznatkům, a nebo i k starším poznatkům, ale znova si je obnovovat a neopouštět je. Když ten puk přijde, tak se na něj můžeš samozřejmě podívat, ale v tu chvíli, jak ho máš načepili, tak tam jde hlava. Nahoru! Je to super nadstavba toho, co třeba trénujeme tady v Liberci a z každého toho tréninku, z každé zkušenosti si můžeme něco vzít a přenést to i do našich běžných tréninků tady v Liberci. Kempy VTM, jak už bylo řečeno, nejsou jedinou akcí, kde se Tomáš Pacina objeví. Chystá se velký seminář nejen pro hokejové trenéry a také soustředění. Budeme dělat ten VTM program, mám taky nějakou prezentaci pro olympijský výbor a budu mít hlavně 3 dny soustředění se skills coachema, s tou naší skupinou, s kterou jsme začali v srpnu, na to se moc těším. A kluci jsou velice motivovaní, inspirují mě a já se od nich učím.